Ahoj, jmenuji se Daniel a jsem tady s dalším dílem z hry Forest, je tady se jmenuji Kuba. Ahoj, ahoj. Dneska uvidíte hru z mých očí, protože Kuba bude stavět tamhle ten náš barák. Už tam máme blueprint, dělali jsme to potom, co jsme dokončili to první video, tak to Kuba navrhnul, protože navrhnout tu podlahu tam byl docela otřesný. Ježíš, to bylo taky. Protože v multiplayeru Forest nepodporuje vytvářet díry jako v zemi, tak jako, tam je nějaký holka, no, v těch stavbách, no, tam je ten holka, ale on nefunguje. No, no, takže to muselo nějak ručně tady prostě s tím vybudnout, tak jsme to rovno i postavili, protože kdyby jsme tu hru vypnuli jenom s tím blueprintem, tak jsme se báli, že by nezůstala. Pojďme zůstal tady, no, ale tak podlahu máme, tak nevadí. Já jenom teďka hraju na nižší rozlišení než hrál Kuba a mám o dost sníženou grafiku než hrál Kuba, protože já nemůžu jinak nahrávat. Mně se to strašně seká v tom nahrávání. To je v pořádku samozřejmě. Takže se omlouvám, je tady výrazně méně trávy než normálně. Kuba dneska bude teda stavět a já budu sbírat materiály. No, já budu potřeba hodně dřeva, aby si mi sem přivez, na ta patra nahoru. Jo, jasně jsem přivez, koukám a to už je prázdný. Jo, to už je prázdný. To jsme využili na tu podlahu, na ty schody, jo. Jo, tak jo. Tak vydrž. Já tam tady postavím trošku jídla. Jako kam jsem špinavý, to. Počkej se. No, tady umyl tady v té ropě. To je další hra, která má špatně vyhodnotovou vodu. To je právě kropa, to tekoucí. To je pravda. A jak se to napijem, to určitě bude. Dneska tu máme hezký den, koukám na prší nic. Tak to jo, hezký. Blask byl teda pěkný, to je pravda, když by tady nasněžilo. Prší to. Já jsem řekl, že máme hezký den, že neprší nic a zrovna. Proč je to takhle načasovaný pokaždý, když něco takového řeknu? To je taky to. Jo, dneska mám docela dobrý den, to je někdo přejede nohu, tak třeba. No to. Tak jo, já jsem si, i když jsme skončili ten minulý díl, tak jsem se tady postavil ještě druhou. Druhý tady ten nosič. Ty saně chceš říct. Saně, protože Kuba dost náročný na materiály. Nejenom teda na materiál, ale náročně celkově jako člověk. A cože, to ne... Já, počkej, já jsem si nevypnul mikrofon, aha. Ty se nám rozpanovali ty keříky, já jsem tady tak pečlivě vykácal a vím, co to je znova. No tak, buď ale je to možná lepší. Kde mám ten držák na ně tady? Já to už opolně koukám. Tak jo, nevadí. No, ten teda jako bude sanat nějaký to, nějaký dříví. Dobře, já beru zatím tady z toho skladu našeho. Jo, já furt dělám něco jiného, nezbírám ty dříví. Já vím, ty jsou taky normální u tebe. Jo. Já jsem zjistil, že mám strašně těžký, nebo že mám hrozně těžký udržet pozornost. Já taky, no. Jinak nevím, jestli to máš ty taky, asi určitě jo. Ale když kácím strom a nejde z toho třísky, tak se ten strom nekácí. Přestože tam ta animace i zvuk tam je. Tak jo. Ten strom nepadá. To je normální, co musíš pahnout dva kousek vedle. Jo, dobrý. Protože on seká jako do ničeho v podstatě, ten zvuk tam je. Ono tam není do čeho sekat, to těch už. Jo. Jinak doufám, že u nás se tam nechal ten jeden, ten velký strom. Tamhle ten naproti, jo? Tam u baráku, no. Já si nechci právě sbírat tu smůlu. Mhm. Je mám teda docela dost, jo, ale... Myslím, že už nemusíš sbírat další. Obají máme tolik, nepotřebujeme žádnou sbírat už nikdy. Čekat, schválně, já si zkusím napíchnout ten zub tady, takhle ze spoda. O což to hodí někam dopředu, to je úplně otočený. Co si nemůžu nikdy trefit na to, na co chci. A to je v té hře. To je nějaký osobní problém. Ne, co jsem tady v té hře, no. Já vím. Jsem taky nemyslel nic jiného. Já jsem se třeba v autě nebo něco takového, se nemůžu trefit. Levťák, počkej, zabil. No, tak ne, on zmizel. Vám animace, to je neškodná. Čáku Dimpero. Tak. Taky vždycky se snažím, ale... Nikdy vlítne tak vysoko to peří z nich, že se to nedá chytit už. No. Skvělý to. Třeba makro na to kácení těch stromů, protože musíš furt mačkat tu myš. No chodem, já teďka to mám momentálně ve 4D tu hru, tady je bouřka a prší v týkře a u nás taky ve skutečnosti. Wow, to já ani nevidím ten dešť, bych se to přiznal. Oh. Tak vlastně na tu grafiku a tolik. To smutný nemáte. Jestli chceš dříví, tak si po něj pojď tady. A nebo počkej, až ti to nanosím, až před nosánek. No, já stavím, takže byl bych radši, kdybys to přinesl nějak k nohám. Ty sbíráš se celý zásoby, že jo, tam.
A kde ho asi mám vzít tím, to je nejblíž. Je, tady, u baráku. Možná blíž, než jak ty zásoby tam. Kaš. A ne, to je blíž tam. Já ti zabil. Taky hrozný stát, že jsem furt jenom zabíjel. Jo. Nikdy nic dobrýho. Počkej, až vytáhnu kopí toho, co mám v inventáři schovaný. Teleskopický kopí, ono se mi tam vyjde totiž. Aha. Jsi jistý, že to kopí? Jo, určitě. Co by tam jenom točil, ale furt. Já nevím, tak říkáš, že je to teleskopický. Co? No. Já tam dovezu, ale bylo by fajn, kdyby se aspoň přivez tady k tomu lasíku potom zpátky, ať ale pak zase no, ne, dobrý, já si pro ně pojedu, nech ho tam. To tady převezmu už, dobrý. Děkuji. Ty mrtvole to. Skoro se to nedá s tím zajet dovnitř nějak. Když to budeš nějaký levitující motor, tak možná jo. Počkej, to někde to bahno nebo ne? Není. Jsou radši špinavé tady v týře. Mám takový placebo efekt, že na ně potom nebudou o to vychodit. No víš co problém těch našich dvou protagonistů tady v týře? Že ještě neporozuměli základům fyziky, víš, že by si třeba postavili kladku v tom prvním patře, to je natáhání toho dřeva nahoru, místo bys musel chodit po schodek s tím. Ale tak jim to nevadí, jsou na to zvyklí. Jo, nekoukám. Na to, že tady spadli před pár minutama, jak není špatný. No. Víš, jsem jako to let letěl. No let, letadlo. No tak byl to let, že jo. No, no, kam to letadlo letělo? Já nevím, asi směrem dolů. Protože já za necelých 14 dní taky poletím, tak. Umíte. Ještě, když tak se třeba tady s nima setkám, s tebou. Ty budeš furt stavět ty své patra. Do nekonečna to. A tak je známo z našich dějin, že stále stavěl a stavěl do konce věku. A nikdy je nedostavěl. Zajímá mě, jestli čím víc máš na sobě toho lizard skin, tak jestli se to mění i vzhledově. A to mě taky zajímalo, ale nemám na to odpověď žádnou normální. Já mám pocit, že ne. Máš dobrý. O teď co? Já vím, že tam se potrebujete. Kšc. Mys? Mys nevím. Koukám, že tady je dobrý den prsa ven, to? Tam je to slečna. Počkej, dáme si na to... Třeba takhle modrý. Co řveš, ty? Dobrý. Už se nemusíš přehádnit. Já skoro ti oddělím hlavu. Ať mi ryby co žrát, ať se nám hezky množí. Tak jo, odvez si když tak to dřevo, jestli chceš. Ono není úplně plný teda, ale... To máš smůlu. Ježi, tady to je offroad, to je s tím... Víš, on ještě furt tam nepředělal to kolečko na to. Jo, tak... Má to rád drsný, no. Tvrdě. Já bych tam postavil takovou lanovku do toho kopce nahoru, víš. Jo, stupní to já vybírám pro ty demoroce tady. A chceš stavit střechu tady už nahoře, nebo jak to chceš udělat ten barák? Ne, vůbec by tam nebyla žádná střecha, až potom teda. Ne. Ještě bych tam chtěl dělat schody a ty by šli až přes to nahoru, přes ten... Ne? Přes to. Ježišmarja, jestli tady nemůžu vymáčknout? Přes tu skálu tam, přes ten kopec spíš. Jo, nahoru, na tu vysokou skálu. No, no, tam vyšly skory nahoru. Tam potřeba tak dvě patra ještě nahoru, no. Buď to, anebo udělat nahoru prostě vyvýšený a dát tam pro ty ptáky ten baráček. No říkám, jak chceš ty, můžu postavit ještě jedno patro. A treehouse chci někde udělat. Treehouse. Takže mám přidat ještě další patro, říkáš? Můžeš to zkusit, no, jakož bylo by to fajn. A nebo se na patro vyprdni a udělej někam nahoru prostě něco abstraktního, tak mě udělej. Abstraktní. Jsi taky abstraktní, co? Jo, to jsem slyšel hodněkrát. Vždycky, já jsem to nemyslel jako urážlivě nějak, bože. To... Jako vždycky všechno. Ach jo. A co kdybych sem dal ještě se... A pojď se podívat, tak to by nebylo špatný. A pojďem. To by asi nebylo špatný, kdybych udělal tady to. Pojď se podívat. To je tady nějak moc těch, se tady přemnožili. Co, vťáci? Na ty lizardi, blizardi. Blizardi. No pojď se mrknu dovnitř. Jo, už letím. Počkej, já jsem tady zničil, dobrý.
povesím. Pak tebe povesím. A... Já už jsem skoro plnou tu výzbroj na sobě. Mám 3/4 teďka. Aha. No, ukaž. Co bych sem dal takhle toho ještě? Jo, to je dobrý. Akorát problém je, že tak to bude přečuhovat asi do toho dalšího patra. Ten vršek. To nevadí. No to vadí, protože pak se tam zasekneš, když tam budeš tí projít, že jo? Tak uděláš tady schody nahoru, odsud tady takhle schody nahoru. A... Tak já první udělám ty schody a pak vyřeším tady to, to bude nejlepší. A třeba na jaký tady z těch stromů? Je tady otrvat, mimochodem. Jo? Mhm. Nevidím. Já slyším. Je u dveří dole. Jo. To co to je? Nic nemáme. Kalovar jsme ještě nepostavili, tak mi to. Myslíš, že přišel na kafe, jo? Ne, on... Já nevím, co dělá. Hraje na bobu asi. Na bobu nebo na bobu? Asi obojí. Já ti tady mlátím do toho baráku, to je sakra. No, to není dobrý nápad. Jako nepatří, já bych neřekl, že to je jeden z nejlepších nápadů, co si kdy měl. No tak, já na tebe prdím, to já. Nebudu tě tady nahánět. Já akorát mám hlad, tak moment. Jídle máme to, že můžeme prodávat tady, udělat si nějaký bufet. Co bych neprávě, to můžeme použít na diplomaci s nima, veď. Ježišmarja. Party tak rohlíku, to hrozný někdy to stavění tady občas. Ty blueprinty, že jo? No. Jo, jo. Musíš všechno brát strašně bajvokové, jestli to náhodou bude sedět, ale když ne, no, tak máš smůlu. Nesedí to, no, tak si... No, víte co. Máš smůlu. Máš smůlu, přesně. Ok, máme nějaký dřevo, Kuba se ještě furt tady morduje s tím, s podlahou. A asi takový náš status teďka ještě, co se tady děje. Ne, když tak se můžeš podívat dovnitř, jak probíhá. Jo, budu se podívat. A dej mi pokoj, ty otravo jeden. Asi půjdem spát, ne, teďka? Už je noc. Mohli bysme. Čo? Šišmarja, to je proces. Musí podívat. To jsi mohl přinést dřevo rovnou, dva kusy. Máš venku? Šišmarja. Tady je jedno dřevo, to je takový pařes tak běhá. To. Tam. Když já mu taky dám dvojitou masáž, ty zas. Au. Asi je docela dobrý, to nechodí sem až tolik. Ještě furt, jako, na to, jak je to už docela dávno, tak je to ještě dobrý. Au. Já po něm? Já po něm. Tak jo, tak se ukaž. Wow. Co pak? Fakt mu blízko ten blesk tady, to asi nemá potřeba stát podlaha, to. Teďka se napiju, to je čisté vody z potučka, kam Kuba kadí. Tajně, na tajněčku, on si myslí, že to nevidí, každý ráno se vždycky vykadí, já to vidím. Tak ukaž. No, už pokračujem. Jo, super, to je ten pokrok, co jsi udělal, zase to půl hodinu, co natáčím. No, když si vezmu, že musím půl hodiny jít nahoru s tím dřevem vždycky a můžu jenom po dvou to nasadit, tak ano. Tak jo, to ještě beru. A to není až tak jednoduché, jak se to může zdát. Tě docela dochází třeba už, veď? Jo, ale měl bychom jít spát teďka, protože tma já nevidím ani nad sebe. Jo, to jdeme spát. Což je možná pro lepší. Bylo to lepší. Pojďte tam. No. Well, ještě ne. Asi nemůžu zabrat to? No, tak to první je, že... Praxe v životě. My nemůžeme usnout, paže. To je až moc to není funkce, to je nespavost. Ještě jedno. Po třetí. A výborně. Fakt, já mám pocit, že to je totiž, že tamhle ten dyk nenaskouká, to je. Co kde? Chceš ty? Tady ten. Ale tebe nemůžu musnout, to je. Natrnu zadek, to je. Doslova, protože on mě už stačil, když jsem flaknul. Tak já zkusím na to znovu. Moment pravdy. Jo, no, to je zase další nějaký. Pomoc. Nemám staminu, nemám HPčka, nic.
ty nemáš bylinky? Ne, nemám. To nemám aloe vera. Oh, tak teďka prioritá postavit tam medicín, tento. No kabinet, to je fokus, si postavím medicín kabinet. Potřebujeme ty první tu bylinky, že jo? Ne, musíme to být stylový. Pojď se vyspat. Musíš se léčit se svegem, ty musíš jít naši dobou. Tak na po čtvrtý. A, výborně. A, tak jo, ukažte na tu bylinku. Já jsem řekl jako bylinkář. Jdi dát bylinky a jdu stavit. Počkej, to dám tady, rovnou. Jo, čekat. Já nemám aloe vera, sakra. Jo, jenom jo, mimochodem zvětšuje se to. Čím víc máš na sobě toho Lizarda. Jo, je to vidět? No ty už to nemáš jenom na ruce, ale máš to i přes trup a na noze jedný. Hezky. To chvíli budeš celý pokrytej v tom. A to je můj Lizard! To je teďka nějak moc, to jo, až moc. To je dobře, to potřebujeme teď už. Tak napít. Čekaj, když to začne zabíjet ta voda, to jo. Cože? Čekaj, když to začne zabíjet ta voda. No já jsem se jí chtěl napít, ale vzhledem k tomu, že nemám HPčka, kterou ti nebudu riskovat. No chápu, no. Já mám jenom ten Marigold, ty si chceš. Ale já to... potřebuji ale aloe ještě. No vroč to taky vylečí, ne? No, no. Radši to aloe ještě. Jo, to takhle vybíravej to, umíráš, se bude vybírat, co chce. No, tak když už mám umřít, tak aspoň... Ten nejdeš na lesnický křeslo, to, když umříš to, hlady. To si taky nevybereš, že? To ti nikdo ale večo nedá. To jsou přemnožený, to. Povesl jsi to maso? Nebo to asi necháš kazit? Jo, povesl jsem maso, akorát jedno... Ne, všechno je dobrý. Musíme najít taky ten hrnec na tu vodu. To bych měli. Hroš ještě. Pojď se! Pojď se na mě, co mám potom teda. Pojď se! Tady, stojí, nemyslel. Tady je! Přesto, ježišmarja. Já se nevím, že utíkají, ty. Tak jo. Já už mám skoro plnej ten set, je to vidět? Jo, je to vidět. To máš na obou rukách, na obou nohách teďka. Hezky. Se bych tam drží za ocas, tak. Jako kam, stačil se podívat dolů, to. Cože? Stačil podívat dolů, bych to taky viděl. Tam ještě běží další, za zadama. Já jsem potřebuji někam na to maso. Zkus se najíst pořádně, jestli to nevylečí. To já to dělám, ono mě postupně healer pomalu. To je taková logika všech her, to. No přesně, no tak ono i ve skutečnosti tak funguje. Leď to trvá strašně dlouho. No jako ještě uříznu hlavu a pak ti tam... No tak to mě nevylečí, když to tak tě zase nevylečí. Tak já, vystavit tady. Celý svět na tebe čeká. Jsem se napít taky, pro celý svět. Já ne, aspoň. Já myslím, že se něco důležitě děje, to. Tak... Ne, vůbec ne. Jsem se zbláznil to. Tak já jdu na to, potřebuji dřevo další. Už ti došlo úplně? Jo. Tak jo, tak já ti přinesu další vozek. Dobře, já ti tam přivezu tady ten starý vozek. Co bys tady bez mě dělal? No, já nevím. Je zajímavé, že se přenění barvatý vléčky, když vozíš ten vozek. No. Vozíš ten vozek. Ten držák, nebo co to je? Držák. To je ještě lepší. Jak tomu budem říkat? No tomu říkám, já nevím, jako vozek to není, protože... Saňky? Nemá to kola, spíš takový saně jsou to, no. Tak saně, no. Myslím, co se možná přidají, tyjo, býváři. Jako další feature, jako na přežívání. No já myslím, že spoustu ještě toho přidají. No jestli mají co ještě, jako reálně něco, by to mělo smysl? Čuče. Potřebuji kadit třeba, nebo čurat. To tady takový potřeby, to kdyby se měl přidat všechny realistické potřeby, jak by se to naše postavo zbláznila do 5 minut. No to jo. Tady není žádný Wi-Fi hotspot, cože? Což Wi-Fi hotspot? To náhodou teďka bylo v jedné televizní soutěži, byla otázka. Kdybyste spadli na ostrově, co by vám tam nejvíc chybělo? Víš, jaká byla nejčastější odpověď těch lidí? Jaká? Internet. Bože. Ne jídlo, nebo ani... Dobře, jídlo si tam obstará, že jo, taky, jestli je to ostrov, tak ryby minimálně, to. To chce vidět, tak dnešní ryby, co se dí za... Ne, dnešní, ty si řekl dnešní ryby. Dnešní ryby, to je můj, já už mluvím, to se nepovedlo. To ne, no to. Já nevím, to mě by tam chybělo asi nějaká společnice, to spíš.
Pirátská chlupota, to zarostla. Proč pirátská zrovna? Na ostrově ne. Já nepotřebuji, aby před každým sexem dělala. Ne, nelíbí se mu sprintovat s tou kládou, tyjo. Když je vztyčená, co? Jak máš další vozek po nejnějaký, to nejde, tyjo. To trvá. To už jsem dostal v jedny schody, to. Wow, ty, blau. Milestone reached. Tak pojď sem a dělej to za mě, stav to ty. Já tě chci vidět, jak tam uděláš normální blueprinty nějaký z toho. Ty, už by to vypadalo? No, právě to. By byl nový geometrický objekt, co jsem vytvořil. Kuba se nás měl nějakýho démona. To. Ach jo. Jsi taky katastrofa chodící. Ještě něco na té káce, takže musím chodit za 3 km pro to dřevo. Proč jsem padal tak křivej pro pokryčce? Že jsi to stavil ty? Všechno, co ty stavíš, taky křivý. To bude asi kvůli mojí nátuře, to. Jo. Já jsem nahoru, pač. Jo, tady vidím, tady pač ty skvěl. No ale stop, podívej se ze zhora dolů, to, jak je to zakřivený celý ten barák. Jo, to je dobrý, ale není to poškozený? Není, jako podivu. Já jsem tam neviděl nikde tu ikonu na to. Jo, to je pěkný, to je hezký. Že jo, pokud se vám líbí Kubův baráček, tak dejte like. Pokud ne, tak nic nenávist. Pak se budem divit, že u videa není žádný like. Ten nula lajků. A jdu opět kácat. What? Že jsem se ho lagged? Koho? Já teďka se stromy a tady už se stojí, kouká na mě tam. Kdo to nedělal nikdy, tak to kácení stromu předtím? Co nevím. Jsou od nejlepších, to. Když to je jeho domov, to tam leze potom. Ale kluci, já to mám skoro pokácený. Teďka ty budete prudit, jo. Ježiš, ty je to uřvaná. Ne. Tapé první, to. Na porážku. Jsem rád, že si tak nestradej. Absolutně. Neřvi, ty jo. Ticho. Fakt ticho, neřvi. Prosím tě, neřvi. A ušetřím tě bolesti. Oh bože. Ty Andřku krupáš teďka s ním, přeju pomoc. Jo. Tak to je super, já stavím malá, takže. Pochop, že já nemám čas na to, na takové dětské hrátky tam, co tam s ním má. Jo, super. Já, kusí, no tak, teď jsme se až tak na to, ne? My jsme se neužel. Čekej, ty půjdeš, ty fakt půjdeš, to. Ty ve to dřeva tady co dělám, protože se... Kace? A co s tím máš problémy tady nahoře? To je nahoře tak nějaká skupinka. Je to ale problém v komunikaci spíš tady, to jestli něco. To nejde má kámoše na tom, na zádech, to jo. Slavu, ukryjou záda, to To si musíte vyříkat mezi sebou tady ty problémy. To nejde řešit násilím takhle, to. Počkejte, kluci, vydržte, vteřinku. A dej mi pokoj, ty. Já se chci jenom vzít lepší zbraň. No tak, nechte mi to. A dobrý, děkuji. Samo, že to je hodně postřílené, mě se to tady dost koušuje teďka. Mě taky, ku podivu. Jo? Mhm. Jako já to mám plnulý, ale občas je to... Oh, bože. Ježišmará, Kubo. Teď? Jak bylo moc. Teď se rozhodneš tady drápat v zemi. Hledat čočky. Ho, to má CDčka, to. Třeba tam byl nějaký nevydaný album Beatles, moc se chvíli. Opravdu se zabít. No tak, nechutně, teď si jenom kácat. Jenom. Vaše domovy, to. To až tak moc není, ne? Právě. Já myslím, že mi to přehání, co má reakce mají. Točí to jedna dobře mířená rána. Jo. Aha, tak ne, to vám zadrží víc. Jaký vypapanej. Pojď sem. Auto z Brevora ti kompletně kryje ten damage, úplně. To se toho všim. Já jsem zase skoro mrcový. Já vidím černobíle. Ty seš chcípak, to je strašný. Já tě říznu, ať tě... Nemlatně. No, když tě oživím, to ti to dá plný životy, ne? No, nedá právě. Aha. No ti teda sotva desetinu. Je to hodně toho, třeba? Jo, se. Dost. Až moc.
Vlastně to je něco, co nemůže... To je něco, čeho nemůže mít nikdy dost dřeva. Slyšel jsi ten hnusný řev? Ne. Jsi to vůbec neslyšel? Teďka? Ne, vůbec. To byl řev, který jsem tady absolutně nikdy neslyšel v té řeze. O můj bože. Mám se začít bát? Ne, to byla nějaká matka těch uřvaných. O můj bože. Doufám, že tam není ta chodící vagína, to je. Ne, ty useknu hlavu taky jako první. Do té vagíny to zabiju a budu se do ní schovat mečet. Meče, jo? No jasně. Řek těch mečů máš, prosím tě. Jinak jenom pro přesně tady totiž nepřítel, který vypadá takhle hodně. Jako vymodelovaný, prostě jako přirozeně. No, ne, že tak hodně vypadá, on tak vypadá. Dokonce tak je prostě. Tak já bych to teda si ukončil, co myslíš? Už to mám dostavený. No, to máš stavit ještě 200 let. Tak, no tak když se to pustíme barvák, ne? No a když ne, tak jo. Co prostě, tvoje logika. Umáč. Já tě naplně radši vozejk. Tady mi nápad. O, tak asi ne. Proč? Vozík se rozhodne spolupracovat. Cože? Můžeš se přijít podívat. Protestuje. Počkej, já vidím odsaď to. Ještě se tam děláš s tím vozíkem? No co bych otočil na to? Na bok. Ukaž. Tak to je teďka krytý, no, nevadí. Počkej, ukaž. Tak koukám. Ody. Kouzelník. Tak mi to taky napadlo udělat, ale... Chtěl jsem, aby to bylo vtipný, aspoň trošku. Tak jako, o, to se mi dostalo, oh my bože! Taky ten typický youtuber, víš, jak se tak křičet. Jo, a pak přijdu já, to je opravdu bez slova, to se opravím, co jeho dodal. Pokračujem, nedělejte žádný kraviny. Na kasi hraješ, co jo. Já jsem se ani nevšiml, že bys to vyměnil a prostě běhat na stejný místo vždycky jenom a doma. Tak já ti odvezu tady to a tam bych to asi skončil. Myslím, že tady se teďka nebude dít nic zajímavého. Vlastně jako celý to video. Takže se mějte pěkně, pokud se vám video líbilo, tak hoďte like. Případně komentář. Můžete na to, co byste chtěli vidět, nebo nějaký tip třeba. Co bysme my mohli tady udělat, nebo nemuseli, nebo... To je prostě na vás. My se na to rádi podíváme. A když tak to zmíníme třeba v příštím díle, kdy asi předpokládám, že bude se natáčet Kuba z jeho očí, takže uvidíte zase třeba stavění, protože asi teďka se tady bude Kuba zřívat na to stavění. Takže asi tak. Mějte se pěkně a díky za sledování. Zatím ahoj. Za mě taky zatím ahoj.